Dobrý den, jmenuji se Martin Kolář, jsem zaměstnán na Fakultě umění a designu Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Vedle toho pro Filozofickou fakultu učím obor estetika. Převážně dějiny estetiky, úvod do estetiky a spoustu volitelných seminářů, které vycházejí z mého okruhu zájmu. Zabývám se kulturní pamětí, teorií nápodoby a teorií reprezentace. Na toto téma jsem s kolegyní Petrou James vydal monografii Nápodoba a historická paměť.